Krásně stěknou, do boku, znova to hoď, Honzo, hoď to Honzo za tu ruku, hoď to, dej tam ten zadek, Honzo, vytoč ten zadek, tak, dopředu, toč, toč, Honzo, znovu to vypíchni. Honziku, Honzo, z těch nohou, neboj se toho, znova, pojď si pro to, Honzo. Vem si tu ruku, do boku, daj. Běž na břicho. Roztáhni se. Hlavu nahoru. Honzo, zabereš, pustíš, to nefunguje. Honzo, běž si po ty ruce a tím zadkem ho musíš zvednout a zatlačit rukou dolů. Pojď, Honziku, pojď, neboj se, Honzo. Pojď si pro to! Točená, toč! Protoč to! Toč! Zatlač, ruka do pasu za něj, Honzo! Zatlač, Honzo, levá ruka do pasu, Honzo! Honzo, levá ruka do pasu za něj, tak zatlač do něj, ale znovu Honzo, znova toč, pust tu hlavu, dej si ruku dovnitř a toč, nedržíš to, znova tu ruku.